Tak jo, páni a dámy, já se omlouvám, něco jsem ještě tady řešil, ale dneska si ještě zahraju Stalkera, Shadow of Chernobyl. Celá hra je s dubbingem, takže tomu budete chvíli rozumět. A já jsem to hrál akorát před rokama chvíli, nikam jsem se moc nedostal, co jsem se tak rozpomenul. A pokud jste neviděli předchozí stream, tak se rozhodně podívejte. Hrál jsem tak Motra, ten byl s českýma titulkama. Tak. Jinak bude na YouTube, snad se něco nestane a já jdu na to, ať nezdržuju. Dám si to jen tak čistě pro zábavu, ne nějakou těžší obtížnost, jo? Tak. A pokud nebudou otázky, tak do toho nebudu moc mluvit. Jenom když se mi hodí nějaká reakce, tak tam nahodí nějakou reakci. Přeji vám krásný večer. Mám taky ze skórečka. Na chvíli vám řeknu z kterého, musím se jít podívat. Štěstí, ačkoliv kdo ví, co by pro tebe bylo lepší. Půjdem se podívat, co za tvou hlavu dá Sidorovič. To rozhodně nic, protože jsem naživu. Tak, je to ze skóre 238. A nevím ani, který rok jsem to kupoval. Co to máš? Tělo. Z nákladňáku smrti. Má značku. Víš, jak to chodí? Nech ho nám. Tenhle žije. Blbost. To není možný. Ať mě zóna sežere, jestli lžu. Dej ho sem. EDAčka má starou Nokii. Nebo Sony Ericssona. Myslím, že za tohle bych mohl dát. Stalker. Nebo Stalker vlastně. Ne? Hele, označený, zachránil jsem ti život. A nebudu předstírat, že jsem to udělal, abych si udělal očko u někoho nahoře. Uděláš pro mě nějakou práci a budem vyrovnaný. Kromě toho, když budeš makat, třeba si na něco vzpomeneš. Já ti zkusím něco zjistit. Je mi fuk, proč chceš najít toho střelce. Starám se o svý. A pokud ho chceš zabít, tak k tomu asi máš důvod. No jasně, že... Proč tam stojíš? Pojď blíž, já nekoušu. Jo, ale ukradneš mi něco, co jsi chtěl ukrát před chvíli, že? Tata, proč nemluvíš? Co ti to šlo? OK. On mi má říct pokyny. On nechce, jo. Jak to? Jedouši.
Ježiš, to je vůl. Můžeš si vybrat. Buď ti řeknu základy jako ostatním nováčkům, nebo ti můžu rovnou dát úkol hodnej zkušenýho stalkera. Vyber si. Já to vezmu prostě z lehonka. Pojdu si všim. Tohle je tvý osobní PDAčko. Užitečná věcička, pokud chceš v zóně přežít. A když chcípneš, tak budou ostatní aspoň vědět, kde a jak. Dělám si s tebe srandu. Řeknu ti, jak ho používat. Úkoly najdeš v první sekci PDAčka. U většiny úkolů jsou tlačítka, která ti umožní zjistit další informace. Pamatuj, každý novej úkol se automaticky ukazuje na minimapě. Jdem dál. Druhá sekce PDAčka je mapa. Tlačítkama nad mapou ji můžeš zvětšovat nebo zmenšovat. No, taky můžeš mapu vycentrovat na svou pozici. A co ještě? Určitě na to přijdeš. Roztahovat a odtahovat. Dál má PDAčku sekci kontakty. V kontaktech se uvádí všichni stalkeři na 50 metrů od tebe. Uvidíš krátký popis, hodnost, ke který skupině patří a jaký k tobě asi má přístup. Pamatuj, že dokud jsi neutrál, budou tě ostatní brát jenom podle toho, jaký seš. Když někomu pomůžeš, tak tě bude mít radši, to asi chápeš. Dávej si bacha, když jsou kolem nepřátelé. Na vizoru jsou označený červeně. Přátelé zeleně a neutrálové žlutě. Jo, a PDAčka mrtvejch stalkerů jsou šedý. To se hodí, když plánuješ kariéru okrádače mrtvol. No, co ještě? A jo, deník. Co o tom říct? Všechny informace, co potřebuješ, najdeš v deníku. Taky novinky, zprávy a tak. I to, co ti teď říkám, tam to tam taky najdu, jasný. No a je tu ještě sekce hodnocení. Vidíš 20 nejlepších stalkerů, který znám. Ale Masera tam nevidíme. Čas od času ti dám aktuální info. To bych vás udržoval nažavený. Možná se jednou dostaneš až na vrchol seznamu. Kdo ví? To, co dokážeš ty sám, se ti zapisuje do sekce statistika. To je vcelku jasný samo o sobě. A pak tady máme encyklopedii. V tý jsou informace o zóně. A rady, který najdeš, nebo tě dají jiný stalkeři. To je asi všechno. A ještě něco. V PDAčku je zabudovaný širokopásmový radiový skener. Já to přerušil. Jaký skener, prosím tě? Mám pro tebe kšeft. Označený. Musíš najít stalkera jménem Šikula. Nesl u sebe důležité informace. Zmizel někde poblíž mostu. Najdi ho živého nebo mrtvého, to je mi fuk. Hlavně chci jeho flash disk. Stav se v táboře u Wolfa a poptej se u něho. Určitě bude vědět, kde Šikulu najdeš. Dobře, tak to jdu zkusit. Nemusím vědět všecko. Očekávám faily. Jinak se vám neukázal, jak to mám dneska nastavený, takže je to nastavený takhle. A to tak všecko do toho můžu dát. Nemám to na celý obrazovce. Počkat, tady je nějaký místo trávy. No to jsem nehrabal. Vertikální synchronizaci to mělo už v té době. Lol. Vesinč. Dobrej lov, stalkere. Jo, a... Takže, žlutý jsou neutrální. Můj cíl. Když pohled na středně vysoké bariéry, jasně. Kontrol. Nižší přikrčení, nepřipadne mi to vůbec. Občas je třeba běžet rychleji než obvykle. Pokud chceš sprintovat, stiskni X-ko. Vždycky při běhu X, ježišmarja, tyhle. No tak, to bude zajímavý.
Zvláštní ovládání, na tohle nejsem zvyklý. Pro použití dalekohledu si vybereš pětku. Nemůžu běhat shiftem. Jo, shiftem jdu pomalu, jasně. Dobře, já jsem se nějak dostal dovnitř. Lepší přístup a vyšší reputace. Oh. Čau, kámo, neboj se mě. Můžu s tebou mluvit? Můžeš mi něco říct zajímavého? Tady náš šéf tě chtěl vidět, ale to neznamená, že jsi tady vítán. Vítanej host, jasně. Padej. Kousek vocas, ok. Je stará fabrika, už kolikrát jsem o tamtoť vykopali bandity, ale furt se tam vracej. Je to sotva měsíc od poslední bitky a už jsou tam zas, radši si tam kolem dávej bacha. Ok. Takže já jdu nejdřív. Podchodí, poobšajem se. Jo, to budeš ty, ne? Ale potřebuju mluvit se Šikulou, nevíš, kde bych ho našel. Šikula se dostal do pěkný kaše, jeho grupu napadli nějací banditi kousek odsud. Stačil mi akorát poslat SOS, vypadalo to, že to jeho kámoši schytali. Papi mi říkali, že ty mizerové se teď schovávají ve starém autoparku. A v tom přes cestu. Nezachráníte vlastně lidi z vězení? Tohle zrovna za přátelství nepovažuju. Přijem svrtila. Skvarčáši, sočný. Nebo jste na to moc slabý. Zkušený samotář neutrál. Má moc málo lidí. To má, jsou většinou nováčci. Nemůžu to riskovat. No tak to je rozumí, že jo. Jestli přijdeš, přijdem o tenhle tábor. Ticho buď. Насчет радиации я тебе чего скажу? To bude pro všechny stalkery hodně horší. Izmění nikakých nezaměnil. Sám jak думаєш? Да, фигня однозначно. Хотя с другой стороны чешуя-то в последнее время чешется все чаще. Myslíš, že to zvládnu sám? Rozhodně. Já sám nemám šanci, moji zvědi jsou dobří vojáci a právě teď jsou po těch... Jdou po těch idiotech. Můžeme to zkusit společně, okej, dobře. Chlapi, někoho k vám posílá, tak bacha, pokud to bude třeba, můžete zautočit, příjem. Jasně, vol, vypuštějte se, pokud se nám nebude plít pod nohy, tak je to v pohodě, konec. Žvejkal, ale zbraň byste mi mohli dát, no. Ни о чем думать не хотят, кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Ага, я на не смею мирить, добрый. Так же, где он это? Это будет тады, же, а? Ты купник? А, тады. Так бежь. Добра, не смей паднуть табор, это ясно. Trošku mi to připomíná armu. Jsi v pohodě? Tak jak já to vezmu? Je mrtvej. Командир, там придурок какой-то внушает, то шумнёт. Мужик, помоги! Неужели на мелочь боезапас тратит? Pomoz mi, brachu. Vezmi od mrtvoly lekárničku. Já se tam ani nedoplazím. Pomoz mi, brachu.
vezmi od mrtvoly lékárničku. Já se tam ani nedoplazím. Díky, označený. Jseš v pohodě, víš? Řeknu všem v táboře, že jsi mi pomohl. Pomáháním ostatním zlepšuje jejich přístup ke mně. A také jsou obecní reputace. Lepší přístup a vyšší reputace mě zajistí, co mě zajistí. Kde ona to bylo? Úkoly, deník, tady. Dobní poznámky. Ne. Jo. Tolik je přítel, ok. Jak to vypnu? Takhle. Tak, nevím helpa. Je nějaký ožralý, můžeš běžet. Tamhle někdo je. Vypadá nepřítele. Pokud možno zmapovat a pak zaútočit, že jo. Kdy, odkud? Kde jsem? To nejsnul nebo co? Tady, hoši. Čau. Sklidni, chlape. Poslouchej, dám ti malou nalejvárnu. No, poslouchám. Kolik banditů je v táboře? 7 nebo 8 lidí, 2 u brány, 2 další v budově, napravo u ohně a dalšího. Já jsem tam viděl jednoho a další 2 v baráku nalevo. Tam mají zavřeného šikulu. Většinou se někde poflakují i na dvoře. To je to, tak všechno máme. Máme se pomodlit a vyrazit, co? Půjdeme zavolit svoje chlapy. Ne, nadělali bychom moc velký randál. Půjdu sám. Nadělali byste velký randál. A jak chceš? OK. Tak uvidíme, jestli to bude fail, protože tady nevím, jestli se to ukládá, se to tady radši uložím. Jméno. Aha, tady. Můžeš na to nepíšet ty znaky. To píše obráceně, ale nechci. Nechci jen video, tak. Tak jaj, no, jajs. Tak kde jsou? Tamhle jsou, jo. Jak to říkali, 2 jsou vevnitř, nebo co? Pak se poflakujou na dvoře. Hele. Se leklo stromu. Jo, tamhle je jeden. Já nevím, můžu jim zlomit i vás? Já jsem nekoukal na žádný video, takže nevím. Radiace, že jo. Bude veselý. Když mu střílím do hlavy. Kurňa, a oni se trefí, jo? No tak tohle je fér. Dobrý, jeden dole. Ty vole, hovade, krvácím nebo co? Co? Tak teď jeden dole. Jako Rambo, okej. Okay. Jo, já to nemusím držet. Nemá to flashlight? Nemá. Nikdo.
šibriky. Tam zase krvácí. Já myslel, že to musím držet, tak proto mě to přišlo otravný. Seš. Lej, ale. Už ho jen... Jo, náboje. To vyflákal. Hele, tady je. Pikulo. Vybrat nevím. Pusa, vydejchej. O, on má brokovnici. Dobře, jak to použiju? Nemůžu. Yes? Už já zahodím zbraň, no to je vol. Tím jsou hejly. Pojď sem. Kam zmizel? Do bedny jdu. To je prázdný. Mě dělal instrukce, jak se mám healovat. Tady máš instrukci, počkat. Tiskni, odejdeš do hlavního menu. Dobrý, ještě, že se si to uložilo. Poslední uložená. Tak to bylo dobrý. Dobrá, já je teda přizvu. Nic dalšího nevím. Tak se měj, no. Tak jdem na ně znova. Myslím, měl udělat přátelství, že jo? Ale tamhle už je jeden. Padli ti gule. Ta šupák. Koreš, pomagí. Prčit. Není blbý ajíčko. Dobrý. Tak mám ještě 25 nábojů. Nechci umírat. Do prčic. Je to tam znova. Hej. Já chci nahrát, ale... No, možná jsem tam měl jít, já musím mít tu brokovnici. No, pojď. On se ale nedokáže vydechat, že jo? Jo, já mám baš... já mám nože. Se mi asi nepodaří potichu, co vy na to zkusit, to můžu, že jo?
Neotírej, nejde mokrý. Urvem nahrem! Odem! Aj, tvoju... Já musím jít lékárnu. A ptáky, nebo co jste tam říkal? Hruvíkej. Kolej, mně to přijde, že to je slepý, jako. Kurňa. Jo, ale dostal. Dobrý. Kurňa. Pojď sem. No tak. Do prdelky na fialky. To je kousek a začátek a já to nedám, jo. To bych se na to podíval. Mluvíte ještě s těma ostatníma, nebo ne? Vaši, můžu s vámi komunikovat? Tam? Můžu? Altář, frajer. Jste frajeři, jo? Já nevím, jak se tam potichu dostat. Mě všimnou, že jo? Nějaký systém z toho to musí být. Jo, tam brnká nějaký kytáru. Už o mě věděj. Řekl bych. No jasně. Je vidět přes tu zeď, he? Vystrč hlavu. Jo, to je tak divnej zaměřovač. Já vím, že se můžu vyklánět, jo, ale to mi moc. Dobrý, tohle by ušlo. Hop! To je třetí. Tak pojď. Jdu ještě ze zadu. Odkud to lítá. Oj, oj, oj. Salámy, náboje, vem to všecko. Být, nevím kolik. Dva další. Pojď. Nemám ražu, pacany. Obchodím. Dobře jsi mi naložil. Říkali, že jich je 8 nebo kolik. Aby tady nemusel nikdo být, že jo? Hele, brokovnice. Jak já se otevřu vůbec batoh? Ne, to nechci. Dvouhlavňovka. Dobrá, teď to nemusím opakovat. Prostě chci to přepsat. Jdem na ně, pojď sem. What the fuck, kde seš? Já ho nevidím.
To je někde přede mnou. Tamhle je, aha. Jo, tam není vidět. Zachodí, zbohu, zachodí. Tady někdo musí být jak pavouk, když dělají ty výklony, ja? Tady není. Fuck! Dělej, udíkej. Kurňa, já nevím, kde seš. Někde v baráku musíš být, Harry, že jo? Potne přelezeš. Tak, mám tě. Tak. Použij to. Nejde to sebrat nějak najednou. Jo, už vím, jak se vleze do inventáře. Nažeru. Dobré, dobré. Ještě jsem tady slyšel nějakého šupáka někde. Hromobitit, jo. No, že nikdo nebude. To už tě můžu osvobodit, ještě ne vlastně, že jo. Kde je ten poslední? Jako, rád bych to věděl, ale... Tady někde musí být ještě. A už ho vidím. Už jsi prozrazený, jocho. Že dobíjíš, tak. Jo, zachráním tě, neboj. Alkohol. Je tak drzej, ty, jak tolik zbraní, takže já budu moc prodávat. Počkej, kde on byl? V ty stodole. Ještě se tam trefit. A tak, když jsem ho našel na poprvé, já jsem slepý. Tak zachrání mě někdo nebo co? Jo, zachrání tě nebo co? Čekat. Tady je. Bych se mohl... Máš to u mě, brácho. Nezapomenu ti to. Jsi nepříjemný jak prdelní díra. Ale dobrý. Tak jdem. Ale potřebuju ten flash disk. Toho neseš překupníku, máš ho? Já rozumím, ty debile. Ty debilové mě nedokázali ani pořádně prohledat. Ale vem si ho, OK, tak si vezmeme flash disk. Protože jsem ho zachránil. Byl dobře schovaný a ty debilové byli úplně neschopní. Jasně, díky. Tam dole jsem ho neměl. Ha, prdeli ho neměl, OK. Kromě toho ten gangster byl tam poslali s tebou, nemá jenom lopatu. Kecal tě mizerům historku v zásobě plných artefaktů, no, oni mu to sežrali. To skladiště existuje. Aha. Dá mi souřadnice na skladiště s artefaktem, fajn. Svou práci nemáš pro mě něco? Když mi říci něco zajímavého.
Něco bylo, najdi zdokonalený oblek. Vezmem. Už se zaužívám bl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 
Výborný oblek je někde schovaný v ukrytu. To je vyčuránek, když mu ho odnesu, tak mi dobře zaplatí. Jdu kvůli práci. OK. Takže... Já bych se nejdřív měl asi donést... Tam bude stát, jo. Tak to můžu být tudy, ne? No jasně. Když nedali přelejzání plotu, to by bylo taky super. Ten už nic nemá, no taky ne. Náboje beru. Radiace nebo co? Kousek v podstatě stará fabrika, už kolikrát jsem tam a potom vykopali bandity. Potom měsíc od poslední bitky a už jsem tam vzal se radši si tam kolem dávej bacha. Nic novýho. Ty kontakty, denní, kde jsou úkoly. Tomu si s Wolfem, dones flash disk, jasně, jak jsem měl pravdu. Ale tady se něco děje. Jo, já musím schovat zbraň. Tak. Čau, kámo. Čemu novinky, když jsme pokrk ve starých hnusných sračkách? Taky dobrý. Dobré. Jsi pak vychovaný, no ale tak asi bych byl taky naštvaný jako... Ježišmarja, jak to můžeš přeběhnout. Co? Ha! No nazdar. No nazdar. Tak je to. Kde je flash disk s informacemi, pardon, mám sucho trochu v puse. Tu práci nemáš pro mě něco? Máš pro mě nějakou zajímavou práci? Úkol dokončen. Hej, označený. Promýšlel jsem si to a můžu ti něco nabídnout. Chceš najít střelce, co? Řekneme, že jo. No, něco jsem o tom střelci zjistil. Za prvý, fakt existuje. Prej našel cestu na sever zóny. No. Dobrý. Hej, no, něco jsem o tom střelci zjistil. Za prvý, fakt existuje. Prej našel cestu na sever zóny. Na nedotčený pole. Úplnou pokladnici. Jo, jo.
No, takže dohoda je taková. Pomůžu ti ho najít, ale nebude to zadarmo. Budeš si to muset odmakat. Na druhou stranu vyděláme na tom oba. S pár dalšíma překupníkama chystáme malou sviňárničku. Chceme se dostat severně do středu zóny, ale něco nebo někdo nám blokuje cestu. Čert ví, jak se tam dostal ten tvůj střelec. Je tam něco, co ti uvaří mozek. Děsný fakt, ale chlapi, kteří sundali ten vrtulník, sledovali armádu. Vojáčci nejspíš něco našli v budově institutu a nejspíš je to důležitý. Všechno, co armáda našla, uložili v druhém patře a docela ostře to hlídají. To si asi dovedeš představit. My to ale potřebujeme. Jako toaletní papír, jasně. Až budeš mít kufřík, nenos ho sem, jdi s ním k barmanovi. Vede stalkerský bar jménem Ustoradu. Nahraju ti souřadnice. Jasný? Jasný. Budeš muset jít na sever přes smetiště. Pak záhni na západ. Po pár kilometrech se dostaneš k výzkumnému institutu Agroprom. A dávej si bacha, na smetišti je spousta záření. Radím ti, kup si pár antiradů, nebo aspoň vodku. Hodně štěstí. Dobrá, já bych vyčinžoval ty pistole ještě. Pod. Tak jak mu to tam dám? Jo, takhle. Kolik mi za to dáš, ty jo? 257 rů. Jednu si nechám. Vodku, jo? Tak, obchod. Snad uzavřen. To není špatný. Hezký kousky. Jo, taky si myslím, ocho. Takhle se to má dělat. Protože ty titulky nedali dřív v minulosti do levé strany, to by bylo docela dobrý, že jo? On do toho mluví a... Jo, tam je snipa. No a tady se musí hodně ukládat, jak vidím. No, nadejchej se a pojď dovnitř. Seš divnej, Juku, ale dobrý. Tak. Mám si dát pozor na to. Já. Ah. To je, jak to přejdu, ale... Řekl nějak přes smeťák nebo co. Já si to tady je. Příště bys tam mohl být ty. No, anomálii si dávej sakra pozor. Jakmile ti začne pípat detektor, vytáhni šrouby a začni je házet před sebe. Šrouby? Jak je vytáhnu? Kdy vytáhnu šrouby? Žádný šrouby nemám, mám dvě vodky, jo. To kurně je. To se nedá otevírat, fajn. Utíkej! Fuj. Božušmarja. Tak to jsem v pasti. Já vím, že psi se nestřílejí, ochránci. Ale to jsou nějaký zmetci. Je to celý oplocený, ještě mi řekněte, ne? A, se k tomu blížím, hej. Tak pojď.
Jo, už nejdeš, viď? No jasný. To je to nabitý elektřinou, tam se nedostanu. Mám to proběhnout nebo nadběhnout? Musím přeběhnout, oběhnout, nadběhnout, ale koukám, tady je to všude oplocený. To tudy asi nebude. Žádný smeťák nevidím. Ale to nebudou hodní hoši, že? Jsou vojáci! Kolik vás tu je? Dva? To bude tudy. Oni mají samopaly, že jo? Já neprodal jsem si všecko, že ne? Neprodal, já to nemám přidělený. No nevím, tam asi neprojdu, co? Už o mě věděj. Dobře. Nevěděj o mě. To nechci jít znovu, asi nezlobte. Mám strach. Co tam stojíš, stalkere? Jestli chceš projít pod sem a pokecáme. Jestli ne, tak radši vypadni, než se na... Aha, tak jo, tak já jdu. Tyhle oblasti, ale já tam potřebuju, ano. Mula vole, jedině, že kdybys tam fakt potřeboval jít, tak jízdenka stojí 500. Tady máš. Teď poslouchej, budem chvíli přesírat, že to jako je akorát komáři a motýlci. Jasně. Ale já zkusím vybrat toho vojáka, jestli to půjde. A myslel, že jsi mrtvej, kámo. Tak já jsem motýlek nebo komár, fajn. Co tam stojíš, stalkere? Jestli chceš projít pod sem a pokecáme. Jestli ne, tak radši vypadni, než se nasereme. Něco málo odstalcový označený. Jeden stalker... Tak. Zvuk, hlasitost efektu... Nepřijde. Vyvrátil z toho jiný pravý. Jmenuje se Lišák. Nejspíš to byl docela těžký a prosí o pomoc. Jaký divný bestie ho sledovali celou cestu. A je dlouho neudrží. Jako by je ten by od toho, co by mohl něco vědět. Já by za ním hned nerazil. Ale teď už jsem u něj. To pak je to Beochu. Ej! Кто-нибудь! Překupník mi řekl, že bys mohl vědět něco o střelci. Takže nemluví. Jeho banda čekala na jinýho. Fuck! Kurňal! Dobrý, jsem se toho dozvěděl. No nevadí, já si to zjistím pak nějak. Daj mu prikurit, já vajdu! Jsi od sásky. No nemá nic. Не прячься, лучше сам выходи!
se nechce bavit. To nevadí. Ну все, крышка тебе! Пекине. Вилна кузе, а? Дайте бурка! Tak pojďte, děvčata. Ty vole, vás tu je? Jako sviň? Presečáku. To nestačí ani mířit, hej. To je dobře, jo. Teda náboj budu je potřebovat asi. Kolik vás tu ještě je, bestý. No. Asi nic. To jsou všichni prázdní. No, nejsou. Dá se tu něco najít, jako jo. O, radiace. Záření, jasně. Už já mám záření. Ty vodku. Už je ožralý, co? Mě asi umře, že? A fakt jsou to odsasy. Kůžej, skatina! Slyš, chvíli neujdeš! Tak ti běgá! Tak, já se jich zeptám, třeba budu mít spojence, aha. Kde jseš? Тут стреляют, вот ты дурак! После поговорим! Будешь знать! Pojď. Dá se to prolíst, nebo to musím přelíst, obejít, jo, obejít. Tak, konečně trošku bez deště. Té. Přesunout se do další lokace, a ještě nechci. Je takhle. Už Maria. Chci podívat, jestli jsem tu něco nenechal. Ne. Okay. Tak tady jo. Tak tady jo. Desford, česný. Zabij vůdce banditů. Придурок! Это бандиты, помоги! Свети волыны! Я же шмаря дай вола! Последняя уложена. Ну так то я в киблу. Добру, аж там негде на другой стороне. Не, не сам добрый. Нет, у меня ни денег, ни артефактов! Ты чё, козёл, не врубаешь? Это бандит! Атанда!
Dobrý, zachránil jsem ho. Vejde se mi to tam všecko. Lidi, tady velitel party neutrál. Vyhnali jsme bandity z vozového parku, ale nejspíš ho zkusí získat zpátky. Je nás málo, takže jestli můžete pomoct, máme tady pro vás volný místo. Jo. Nabídnout pomoc Benešovi. Beneši, nejsiš ty prezident. Co se tady k sakru děje? Nyní zase jsme to vyhnat bandity, jasný. Rovnou si s naším velitelem. Na chlapa má kousek odsuď. Jo. Kousek odsuď. To je zpátky zase, hej. To tak vypadá, že jo. To bylo otevřený, ne? Tak kousek odsuď, jo? A já bránu odsuď. Kde jsou? Víš, ale tady není. Moje. Kde jsou? Hoši. Jo, tam jsou. Hoši, já s váma chci komunikovat. Víš, my... Určitě já to nemám dobitý ještě. Pojďem. Dobrá trefa bych řekl. Nic dalšího neví, fajn. Ty taky nebudeš vědět. Tak zpátky. Спасибо, друг. Я твой должник. Ты бы меня стрелил, же. Занимаюсь тем, что собрал ten samopal. Jo, mám, to je paráda. Tak, ještě stlumiče. Bude rozhodně lepší, ne? No, moc nábojů do toho není teda. Počka, to bude tady, takže žádnou zbraň haši. Koukám, udělali jste tady pěkný smeťák, pánové. Hej, stalker, jdeš právě včas, pak se nám hodila tvá pomoc. Ty zatracení bandity, že se snaží ovládnout smetiště. Asi před půl hodinou jsme s nima měli menší přestřelku. To já jsem střílel. Podařilo se nám tři z nich sundat, ale oni to měli tady, že jo? Ostatní se stáhli. Aha. Nás už jich moc není, jo? Tak jo. Snažíme se jenom přežít, jo? Tak já jedu vybrat. No aha, ty jsou jenom na skriptování. A běžíš. Dobrý den.
Takže polovina lidí tam umřela někde před zónou. Nikdy nebude dost artefaktu pro všechny laboratoře, továrny, všechny přebraný, skrz, naskrz, probraný prostě. A vynesený ven, brzy už nebude co dělat, tak akorát si tu možná otevřít hospodu, cože? Uniká tím výhledem na exotickým žrádlem. What the fuck? Jsou tady zas. Dobrý, jeden dole, 30 zbývá. Ty vole. Ne, já vím, že jsem zraněný. Ty děvečko. Já jsem měl nechat tamto, ty jo. To oběhní do prčic. Pojď hochu. Já bych na tom hodil granát, ale žádný nemám. To budem vystřelit. To je divný. Dobrý, jeden dole, další. Někde z brokovnice. Tak utíkej, kurňa. To je prd vidět. What the fuck? Zachodí, zboku, zachodí. Ty bandáže moc nezabíraj. Další. Kurva za nic, nevím kolik vás tu je, ale ještě asi jeden. Nic nepřidává. Dobrý. Pojď, tady musím dát, jo. Kde seš? Ty zmetku mrňali. Tak tam byly dva. No, možná koukám víc, že jich tam je. Oh. Když to automaticky ukládá. Ale až tak daleko. Já nemám tu zbraň, že jo? Nebo... Jo, nemám. Taky mám. Učitel nováček a má něco na zobáku. Asi ponožku smradlavou. Nevím, jestli mám mým pomoci. A zkusím to. Tak, teďka přijdou, že jo. Nazdar, Kubíku. Jo, Stalker ze Skorečka. Neboj se. A s českým jazykem. Je to dobrý, no. Já si to tady radši sejvnu, než přijdou, protože fakt to nikdy nehrál. Hele, mě to napsalo Mase Autosave. Manserův Autosave. Nový multiplayer, ale ten nefunguje asi už v dnešní době. Ono než vyjde i novýho Stalkera, tak to chvíli potrvá. Tady by někdo měl být, kurňa. Byla blbost. Nejsem Rambo přece. A jo, trošku tady umírám, ale jinak dobrý.
potřeba vědět, kolik jich tam je šmejdů, že bych je zkusil pokropit. To nejde? Aha, to tam nedám. Všichni na pozice, nechte je přijít blíž, budou z nich snadnější cíle. Jo. Tak já jdu zpátky, tyjo. Já nemám zbraň, to já jsem se odvybavil. No. Tak dobrý. Tak kde jste? Kde se schováváte, abych já se mohl kryt? Mně to připadá jako, že to nemá takovej dostřel, že jo? Musím nějak vykrejt hlavně. Měry jeden dole. Já na tu kr... Tukso. Co nechci? Nechci. Tak jo. Vyrazit nájezd banditu. To nevím, jestli to tam dostřeli, ale oni na mě docela dostřeli. To bych řekl, že to tam nedostřeli. To je šupák, pojď vystrč hlavu, nebo něco. Kde jsi tu zbraň? Vidím úplně... ...kolovi. Podaří vyměnit. What the fuck? Kde seš? Kurňa, to je hrozná zbraň jako. Že to nemám náboje. Dobře, nechci, nechci, dělej. Já nevím, hele, Kubiku. Já mám v hlavě teďka trošku zmatek. Pohledně her, mě to tak jako... Nevím prostě, jak bych na to teďka reagoval. Další, ty vole, já ho nevidím, že jo. Musím rychle zaběhnout, pojď. Vyměnil gunu. Kolik vás tady je ještě? No, přes tohle aspoň trošku vidět. Já se nejsem zvyklý být jak chobotnice, tady se nám někdo taky válí! Válí, ty krvácíš. Natě v korš! Kde je? Tu někdo musí být, nepovídej. Tohle jsem vybral. Dobrý, a co máš dalšího? Ale beru. Oni mají fakt granát. Já se musím soustředit, jak se nezlob, já na to budu reagovat za chvíli, jo?
Tam je odset někde. To by zajímalo. Kde tamhle střílej, šupáci. Mám krvácení. Jeden druhý. Kdo to nejde prostřelit? Dobrý. Musím dostat na ten kopec nebo co, že jo? Hele. Bandaže. To bych neběžel blbě, že jo? Uručajte kdo-nibuď. O, ten je vybavený. Mužík, sudá! Ty tady někdo je nemocnej. Ty... Neřve, žochu. Uručajte kdo-nibuď. Ej, kdo-nibuď! Ej, měj se, jako. Oni mě mají rádi, když na ně mířím, ten je mrtvej. Můžu jít teda nahoru? Asi jo, co? Kdokoli. To tady je takový vrece pro odměnu. Kam? Zabiják stalkeru. Už asi čisto. Takže... Já bych ocenil Day Tower... Jo, ten D, ten je dobrý, no. Tower Defense Simulator. A tady je radiace, musím radši pryč. Jestli tady tudy nemůžu. A tudy nezvím a já tudy jdu, hej. Zpátky. Do prčic. Tak a je to. Hyperfobie, back. No asi jo. Tak, já jsem si to neuložil, tak to je pěkně v prdelce. To je moje chyba. Počkám, až přijdou blíž teda. Dáme opáčko, no. Všichni na pozice, nechte je přijít blíž, budou z nich snadnější cíle. Krásný krystalický jako dubbing, to musím uznat, no, na tu dobu. Ty další. Víte, kde musí být? Já nemám granát, že jo? Tyhle všechno jsem přišel. Ne, takhle. Já nevím, jestli se tak k tomu dostanu, Kubíku.
Tady na čiky briky, jako pum prdlíku, ty mám. Do prčice, chtěl jsem říct, mám lékárnu. Mám lékárnu, nemám. I ta obtížnost na lehký je to zábavný. Už se měl vybavit. Svudečku. Upijem se. Všichni na pozice, nechte je přijít blíž, budou z nich snadnější cíle. Jo. Teď jdou jinudy. Měl sundat potichu, to by bylo taky dobrý. A už o mě ví. Ty vole. Tam nevidím zase, že jo. Má nějakýho Deagla, ne? Vrátit pro odměnu. Na tebe. Na tebe. Закопаем вас. Приложил, приложил его. Ты того. Я вам хапаю. Крёт и труп всем. Наш рик. Добрый, добра голова. Кушай, скотина! Выноси прочей! Так... Разыбимые... Дай щупак. От нас не спрячешься! Вылез! Сюда мусим дойти. Добре, мам, это и саппорт. To si děláš prdel. Dělej. Dostal zásahu. Vůbec není vidět. To by mohl být poslední, ne? Kde seš? Kdybys byl mrtvej. Tak to ne, ochu, hele. Teďka na mě vytáhne brokovnice. Granáta? To si ne. Dobré. Žužmarja, jsem nechtěl to použít. Nepotřebuju, OK. No. Takže... Tomu, že pozbírám, pak prodám. Pokud už tu nikdo není. No a jak se vrátím pro odměnu, když to nevidím. Aha, to je zajímavý, že? O, vodečka. Ještě tu někdo je. Nebyla. Tady je. No i se o to postarej podle mě už. Ale co kdyby ne, že jo? Takže... nebo hned to počkat.
Nebojme se, já za chvíli přijdu, protože jsem fakt unavený. Jasně, jasně, v pohodě. Tak. Já zkusím sejmout. Tady střílej po těch psech. Já nevím teďka, kdo je můj a kdo ne. Tamhle ten nebude můj. Dobrý. Přidole. Tak, všichni dole. Mně to tak vypadá. A teďka nevím, jestli jsou tohle mý nebo ne. Mi ukáž to tělo, ať to můžu vybrat. Aha. Na ně asi namířil zbraň, tak po mě stříleli chudáci. Ne, nepřítel, okej. Okay. Oni mají stejný obliky, jo. Do prčic, pojď. Když to nehýluje, když to použiju. Se netrefil. Nemoc šoku. To asi chvíli trvá, než dohýlujou. Kde byla další? Tady je mrtvol, tyjo, to je vejbava. Konzerva. Už. Já nevím, kam si mám jít pro tu odměnu. To je to. Kde seš? Tady je ještě jeden. Brokovnice, se dá taky střelit. Ještě se podívám tady k němu. Spíš měl podívat, kam já mám jít. Zoomnout to nejde. Jo, odzoomnout to je takhle obráceně. Když mě za... Aha, tady je skrýš, jo. A tady mám co? Vrátit se pro odměnu.
Jo, jasný. Tak to bude až za tím táborem, za tím smeťákem. Pojď. Afe. Jen proč mi neutíkáš teďka? Asi udejchaný. Měl tam nějaký pití. To je vodka dobrá. Líbí se mi, že to stakuje. Kde jsem asi vybíral. Ne, počkat, tady ještě ptána. Tak já nemůžu přes ten radiant, tam nejdu, škoda, měl bych další granát nejspíš. Jdeš ke mně, pojď, no. A jen zdrhni. Ej, to je hustý, to se... To taháš mrtvoli, ty čokle jeden. Tak šli vybrat, akorát já jsem to udělal blbě, au, že tu někdo je, jo, to si děláš prču. Minimálně jeden. Jak se k tobě dostat, hochu? Počkat, postava nemůže běhat a pokračuje dál krokem, pokud zůstaneš pár sekund nehybnej. Jo, jasně. Kde jsme teď? Tak. Ty jsi po mně chtěl? Že nepoužil tu broku, ej? No ty to tudy, protože já jinak nevím. Tady jsou mrtví. Mě plný inventář, to taky není dobrý. Ty příliš naložený, nemůžeš se hýbat, co to je za ptákovinu. Jo. Jak vyhodit, no. To jak to vyhodím. Jo. Vybít. Zahodit. To mám jí starost. No. A už to jde. Nemá. To bude určitě tudy, protože jinak já nevím, jak bych se tam mohl dostat, jo. Hej, tamhle jsou dal. Nažer se, ochu. Prčic. Jeden, dva. Jo, lasuje. Hele, já se potřebuji za něco schovat. Jo, tak oni se tam trefí a já ne, jsem chtěl říct, už šli do prčic a ono prdla, jestli já prchám pryč. To je z radiace. On. Tam nějak musím dostat.
Zadechá i u chůze, no tak jasný, že jo. Tak kde je nějaký otvor? Jo, tady ještě nějaká silnice, haj. Jo, honem, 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 doplňuj. Nedejchej se. Tady bude vstupné. Jo. Jasně, svině mají být v tom prasečáku. Uručajte! Kto-nibuď! Tak. To je poslední save na tomto streamu. Já jsem si... Odnovo. Skapejte vy svině. Dobrá práce, chlapi. Dostali jsme je všechny. Dejte si padla a ty stalkere pod sem, pokecáme. No už běžím. Díky za pomoc, začalo to být docela ostrý. Co ty tady vůbec chceš? Scháním informace o střelci. Lišák mi řekl o tobě. A tak jsem přišel pokecat. Dostal jsem peníze, dostal jsem do informace. Oružie ubral? No tak běž, ale. Stvol na plečo. Tedy, že byl tak pitomně. Tak. Ženu brát nebudu, to už bych nemusel pak uníst. To je prý jsem odpříliš těžkej. Ech jo. Je škoda, no. Já aspoň vybereme s jídlem. Granát se hodí. Musím vyhodit na co teda dělám. To nejde jako přesunout. Říkuji, že tohle toho neuneseš už. Mohl bych se najíst. Asi chlebíček. Já on unese 3 kila. Mám tam loot za 3000 v podstatě. Ale no tak. Jo. Takže já mám jít na druhou stranu, anebo můžu jít. Dobrá, no.
Pojď sem. Chudinka malinka. A tady je to zrovna zavřený. Do toho jedou. Dobrá paní a dámy, já budu pokračovat příště, mockrát vám děkuji za tento stream, pokud se vám to líbilo určitým způsobem, i když jsem tady zdechával, tak jsem moc rád a přeju vám krásnou dobrou noc, zase třeba příště taky u Stelkra, uvidíme. Mějte se fanfárově, já jdu taky spát. Takže čau. Děkuju. A pokud jste ještě neviděli nějaký stream, tak se rozhodně podívejte. Možná, že udělám nějaký videoklip a ten bude na TikToku pak poupravený na výšku. To je všecko. Ahoj.